Co jsi nepobral přesně? Hey Thomas, did you see the game last night? Viděl jsi včerejší hru? Ne, neviděl. Měli jsme vánoční večery. Co se dělo? The Celtics were up by 25 in the third quarter, but they still lost the game in double overtime. Ten telefonát? No, nevím, co to mělo znamenat. Nevím, no. Takže jsi měl dobrou výplatu z toho? Jednu z největších v roce. Jo, sadím si na ně zase. Nevím, jestli je to dobrý nápad, Franku. Pěkně, no. Tak jdem vozit zase. Ono sněží. Jsem si všimla brzo, že? Dobře. But you know what I do have? P.O. positive or petty. Season's greetings to you too, Jack. It's, Angela here. Se to nějak divně škube, ten sníh to asi nedává. Tak. Doneseme tady obálčočku. Okay. Máš řetězy? Nemám. Opravdoví pošťáci jsou o Vánocích jako nemluv na mě, podepiš to a nezdržuj, přesně. Taky si myslím, že by to nebylo tak radostné, ale zase má jako malý revír na to, no, ale i tak. Tak, šup tam s ním. Teď rozvážíš novoroční přáníčka, možná, jo? Ježiš, ten barák, opravte ho někdo. Kobra 11. Víš, co mu je? Kam už to, mu to ujíždělo doprava, trošku doleva, do druhého prava, přesně. Tak. To je tady? Jo. Kuky. Another satisfied customer. Unless it's bills. Já, Igarky, ne? Tak snad budeš brzy fit. Tak, tady pak mám balíček, ten doručíme po cestě zpátky, takže jedem tady na 100. Ježišmarja. V Americe nemají ani zimní pneu, tak na co řetězy? Já vůbec nevím, no. Je. Nevádí, objedem to. A jenom obálku, že? To pěkně, když sousedi dostanou obálku. OK. Dobře. Tak, jedeme. Aha. Co? Ne? Ne. Aha, to je jiný barák. Nevadí. Tak. Nastupuj o šoust. Přejedem tady ten chodník.
kuky. To je asi pro Roberta, že? Tady zajedem. Dovezem mu něco. Okay, Thomas. Just keep the wheel steady and trust the snow chains on the tires. On říká, že má snow chains, tak já nevím. Možná tam má řetězy opravdu. Kurňa, to je tak hezké tady s tím vodopádem. Ale asi by se mi chtělo furt chcát, kdybych slyšela ten vodopád. Kdo to řekl? Tak, jsem četla málem odpočívej v pokoji. Odpočívej a usínej u streamu. No, já myslím, že Garkin má určité zkušenosti s usínáním u streamu. Tak, Bear Creek. Hey there. Looks like Santa's a little late this year. Santa se trošku zpozdil, no. No, takhle to je, když nejseš hodnej kluk. That's what you get for not being a good boy, Robert Harris. Let me try to make it up to you. Take that heavy load off your hands. That must be the fire pit I ordered. Now I can finally go ice fishing without freezing at the same time. Může jít konečně rybařit na led. To zní jako pěkné dobrodružství. Well, you're in luck. Bert's out of town, so I could use someone else to talk to. Přijel mi mraz po zádech. How about it? Tomorrow evening. Co zítra večer? Jo, proč ne? Sure, let's do it. You better make sure that fire pit is working. Perfect. I'll bring all the gear, but feel free to bring some booze. Hey, did you have a nice Christmas, by the way? Měl jsi pěkný Vánoce? Jo, pěkný, nebudem se stěžovat úplně. Yeah, sure. Nice day off, great food. Pěkný volný den, jídlo, dobrý. Can't agree more. Anyways, I won't hold you up any longer. I need to assemble this baby. See you tomorrow, Thomas. Dobře. I'll come pick you up. Takže to zprovozní a zítra budeme rybařit, super. Nebo se propadneme do ledu možná, uvidíme. Není povinné mít zimní pneu. Aha. Ale to spíš jak v kterém státu, ne? Fakt ty řetězy nejdou vidět, nemá je. Jsou neviditelné, jak ten telefon na začátku. Usínání u streamu je možná trochu příčina, mám příliš pohodlné křeslo a včera jsem se probral kolem třetí a promrzlý jsem se, převalil do postele, jasně, to je na prd, no. Jo. Prej, no on říkal Oregon, ale nevím, jestli to je pravda opravdu. Úplně bych na to nevsázela. Prostě si musíte ty streamy pouštět na posteli. Tedy v posteli, tak. Yeah! Já jsem v pořádku. There we go. Co mi 2 pipatka tam, dobré? V některém státě se technický stav vozu moc neřeší a v jiném to mají přísné. Jo.
Ježiš, já nezatočím, dobré. Mně přijde takový blbý, že nemá aspoň zasněženou tu střechu na tom autě. A ty řetěze bych tam taky dodala, teda, když už se to děje prostě v tom DLCčku, tak... A jedem dovést balíček do motelu, no. Tak to uvidíme, co pan Steve Jobs, jak se na to bude tvářit. Aha! A vypadá to, že tu máme nějaký problémy s autem. Looks like you're having some To je nějaký kanál, ne? Yeah, just a second, my good man. Gabriel, can you figure out what's wrong with this blasted vehicle? Give me some good news here. A tohle je DLCčko ke hře, jo, jo. I'm not really a car mechanic, Mr. Price, but I know the smoke isn't a good sign. No, duh, Einstein. Say, hey, Mr. Mailman, what's your story? Aha, už se mě ptá, aby o mě mohli něco hodit do televize. Nejste Connor Price z kanálu 6? Wait a minute. Aren't you Connor Price? KNW6 News? In the flesh, are you a regular Jste viewer? běžný divák? Rozhodně. A jo, jako dost na to, abych znal takovýho reportéra, jako jste vy. I see, and is yours a Nielsen family? Jste Nielsenova rodina? An odometer and everything. Ne. Nemůžu to říct. Can't say we are, no. Then how does that help me? Tak jak mi to pomůže, ha? No, tak ten je dobrý Gabe, if you kretén. don't know what you're doing, then why on God's green earth are you fiddling around with that engine? Just thought I'd pop up in the Nebuď hood, Mr. Price. nervózní, tak se ti to pohnojilo, no, se to opraví a bude dobrý zase. It's the vent, huh? Never have I felt like a busted car engine. God, I'm dying in this podunk country ass town. Vidím, že je milej. So, hey there. Ahoj, ženská. I see you've already had the privilege of the full Jo, Connor jo. Price experience. Tak nějak, no. Quite the experience it was. Well worth the price of admission. Yeah, Connor can be a... To jsem si všimla, no, že Connor je trošku Anyway, mimoně. I'm Ilsa Richter, local TV segment producer turned car problem solver. And that sporting young man over there is Gabriel Serrano, local TV sound guy turned amateur mechanic. Okay. Emphasis on amateur. Hey, I never claimed to know anything about cars. No jo. Just because I used to be a studio tech, Mr. Price put me on engine duty. Anyway. Takže nejsou schopni to opravit prostě. Nice to meet you. I'm Thomas Weiss. A vím, jak opravit váš problém s And as the autem. local mail carrier, I know just the guy to fix your car Znám problem. cápka, který by vám If to you mohl, mean young by vám car v tom mohl service, pomoct. I'm way ahead of you, Mr. Weiss. They're on their way right now. Už jsou na cestě? That's great, Ilsa. OK. You're an even better car problem solver than you are a segment producer. Flattery will get you everywhere, Gabe. That must be Ben Young. Tak já jdu zpátky I k should be poště. getting back to the mail. See you around town, maybe? God, I hope not. No offense, Mr. Weiss, but we need to get out of here. Musíme se odtud We're supposed to dostat. start shooting in Melville, like Musíme an začít hour ago. natáčet v Melvillu tak hoď za hodinu. Come in here for a second, please. Co chceš po mně? Excuse me. Duty apparently calls. Volají mě Happy povinnosti. Hodně štěstí, no. Co chceš? Takže se znova setkáváme. So, we meet again. Uh-huh.
Hey, I'm new Hej, here. jsem tady All of a nový. sudden I have to check in 3 people at once who want their own rooms. Dobře. Separate but close to one another, all equipped Jo, with musíš TV vyřešit problém, jak je VCRs. ubytovat, dobře. And, well, long story short, I need to reach Emily Weiss. Musím se dostat k Emily. I'm guessing the local post guy would know where to reach her. Aha. Go take a hike. No, můžeme si z něj udělat srandu, proč ne? Sure. Her home number is 555 Go Take a Hike. Oh, thank you ever so much. Díky moc za nic. God, where am I supposed to see whether room 2 has a VCR installed? I'll just leave the parcel Tady here prostě on the nechám Bye. tu dodávku a jdu do vážku. counter. They're already gone. A už jsou Mighty pryč. fast towing there, Ben. Asi to bylo rychlý, asi. Už odjeli. Dobře. Chtěli co nejrychleji pryč z tohohle zapadákova. Ježíš, do trávy, ne. To je asi už poslední balíček. Cože jsem to měl jít dát, jen pro zajímavost. Našel bych si to, ale už nevím, jak se to psalo. Nevím. Ahoj, Maiden. Já myslím, že šlofíka. Pardon. Tak. Zaparkuj. Tak. Balíčok. Myslím, že ten sníh a řetězy neudělali, protože by museli udělat celý nový model auta. Jako jo, ale když už se štvali s tím, aby bylo to městečko celý zasněžený, tak to už podle mě není zas takovej jako extrémní problém, no. Yes, I understand, but Maureen said... Does it really matter what Maureen said? Co se tady dohadujete? That her orders have been delayed because of the snow. She should have just ordered sooner. It's not like New Year's Eve appeared on the calendar out of nowhere. That's true, but it was only 2 weeks ago that she decided to throw a celebration at the diner. And once we're sure we can host a proper party for everyone, you are also invited. That sounds an awful lot like blackmail to me. Please come to my party, Nancy. But first, hand over a football team supply of cheesy dip, quiche, and sloppy joes. Ta se s tím neštve. And I'm sure you're more than welcome either way. But I have to run now. Bye, Nancy, and hi bye. Neříkej mi, že na to není nějaký asset. Já mám pocit, že oni dělali všechno od píky, že mají všechno svoje udělané, takže by to stejně museli modelovat sami. Jako třeba to zkoušeli a viděli prostě, že to nejde, jo. I to je možné, že prostě jim to technicky nefungovalo, nebo tak, no. Ahoj, Análko.
would be a boring place without her. Bez ní by to tady bylo nudné. Free might be the word you're looking for. One thing's for sure, she does not know how to run a business. Always bites off more than she can chew. And now I'm supposed to come to the rescue? I wouldn't blame you if you left her high and dry this time. Ah, so you get it. Makes you wonder why Maureen can't understand that I have. Proč čumíme dozadu na to zboží? Nevím. Anyway, that parcel for me. You can just put it on the counter. Neměla by být kamera na ní spíš, možná jo. Sure thing, Nancy. Have a great day. Dobře. Jo, posílal ho na túru podle strička Google. A jo, takhle, jo. Tak, jdem se tady teda do uvelebit už asi, že? To je všechno. Co jsem měla dneska dovést. Hey, if it isn't Connor Price. A zase je tam. That's him, huh? To je on. He's taller than he Je looks vyšší on než TV. v televizi. A doufám, že je dneska v lepší náladě. Byl docela včera ostrej. Neměl jste být v Melvillu? Pane Pricey. A rád vás vidím, pane. Jo, změna plánu, obávám se. Dobrý den, madam. Nevím, nemyslím si, že jsme se setkali. Vítejte v motelu, pane. Vidíme se, drahušku, v noci. Co to s ní je? Má vánoční Ježíš, jak se to řekne? Potom, co se ožereš, tak máš... A teď mi to úplně vypadlo. Tak máš druhý den ráno... Nevzpomenu si. Kocovinu, jo. Odpusťte mé ženě, může být trošku jako ochraňující. Řekl jsem jí o našem dřívějším setkání. Chápu. Jo, ohledně toho... Poslouchej, chlape, nebyla to má nejšťastnější hodinka. Většinou jsem víc v pohodě. Je jednoduchý být milej, když je všechno v pořádku. Well, my grandma used to say that it's easy to be nice when everything's fine. Staying nice when you're under pressure, that takes a bit more. Ale zůstat milej, když jste pod tlakem, to je nic moc. I'm a pretty swell guy. Believe me, that's the price guarantee. Máš druhý den ráno, to nevím. Co pak se hraje? Taková velmi odpočinková adventurka, kde jezdíš s poštou a víceméně nic víc. A občas si vyslechneš nějaký příběh lokálních obyvatel. Ahoj, Suzy. No, tak nejste v Melvillu úplně, že? Ne, no. To je ta změna plánu, o které jsem mluvil. Aha, vypadá to, že došly součástky. Zůstanu tady. Aha. Co se furt budu ptát na ten Melville, nech to bejt.
Yeah, well, to be honest, all these little villages look pretty much the same to me anyway. Aha, všechny ty vesničky mu připadají stejný. Mají mít nějakou speciální sérii o maloměstském životě v Americe. Tohle je rozhodně hezčí než nějaký Melville. No dobře, no, dává to smysl, nebudeme mu do toho nijak rýpat ani ho přesvědčovat. OK, ukážem se v tom, jo? V nějakým pořadu. Tak se jmenuje nějaká počítačová hra. Tohle je stejný název jako počítačovou hru zmíním. Moc toho o počítačích nevím, ale to je spíš téma pro moji dceru. A o tomhle mluvíme, konverzace s opravdovými Američany. Aha, má pokoj, kde se nesmí kouřit. Toho moc nepotěšilo asi. Táhle ironie. Naschle. Ach jo. Čtem knížku. Sice by mě zajímalo, co dávají v televizi, ale zůstaneme u knížek. Spanish singer Julio Iglesias used to be a professional goalkeeper. When recovering from a career-ending accident, a nurse gave him a guitar so that he could recover the dexterity of his hands. In learning to play, he discovered his musical talent. Pateček! Tak, já to uložím, jestli to jde. Jo. Odskočím si, dojdu pro pití, něco si zobnu asi. A budeme ještě pokračovat. Teď mě to docela chytlo, ku podivu. Koukám, že toho objedem víc. Dobře. Tak, pokračujeme. What a gloriously fine Friday it is out there, y'all. Wanna hear a PO positive? To on jel a měl šálu, neuvěřitelný detail. Aha. Si pozvali kočičí lady do rádia. Say thank you to Robert now, my dears. Way to go, Robert. Feel free to help clear out my driveway. Počkej, dovlekla i do toho rádia, dobré, no. Tak, Fort Street. Toto. Okay, let's get this to its destination. They must be out of town for the holidays. Jo, tak jim tady nechme mrznout balíček, přesně. Musí být na svátky pryč z města, no. Ježiš, tyhle to přehnali, ne? Trošku s těma světelkama. No dobrá. Kuky. Tak. Jo, to je tam něco. Ještě tam já než dojdu. Pojď tím autem, pojedeme.
Dobré. To v pořádku všechno. Že jo, ptáku. Tak. Koukej. Tak, Main Street. Zase chcou něco v tom velkém obchodě? Ne, to je to knihkupectví. Aha. Třeba v tom balíčku byly baterky a teď zmrzly. No, ideální stav. 300 Main Street. Part and parcel. Ano, pane, pojď. Už si zase něco čte? Hi, Beth. Ahoj, Beth. Mám tady pro tebe dovážku. Kam to chceš? A skoro jsem tě neviděla, že jsi přišel. Cítila se v myšlenkách. Dobře. Děkuji ti ještě jednou za krásnou vánoční večeři. Jo. Ale vždycky asi prostě netrvá věčně. Zdá se. Už tam troubí na mě zase venku. Bylo to pro nás trošku šok, pro mě i pro Emily. Známe se tak dlouho. Let me guess. I'd be your bookshelf. Yes, especially since all the books on there are gifts from you anyway. Oh, but I will miss you too. Budete mi chybět vy dva. Keller once wrote. No. So long as the memory of certain beloved friends lives in my heart, I shall say that life is good. Jseš chodící knihovna, Beth. Napíšu si to. Je to tak hezké, že bych si to napsal, ale zapomněl jsem svoje pero. That's nice. I'd write it down, but I forgot my pen. So, haven't you ever thought of moving closer Tebe to Meredith nenapadlo over all these years? se She is living quite a ways away, right? přestěhovat do blíž k Meredith? No. Jako přemýšleli jsme o tom, ano. Yes. Your news has put things into perspective, I suppose. A to, co nám oznámila, to taky jako mění pohled na věci trošku. Who knows? Maybe Meredith will even make it out here one day. Kdo ví, třeba se sem Meredith konečně někdy dostane. Vždycky jsme na telefonu. A nezapomeň na poštu. Máš pravdu. Už tě nebudu zdržovat v tom asi. Jo. And believe you me, that's going to take me a while. Možná čas pro nové brýle. Until next time, my friend. Up and at 'em. See you, Beth. Uvidíme se, Beth. Ona nám asi úplně neříkala, kdy se stěhuje, že? Ale no, asi ne úplně za dlouho. Netrup, hade! Tak. Jdem rozvést dopisy. Fancy handwriting on this one. Pěkné písmo. Hlavně si to nečti, jo? Dobrý. Tak, fajn. Co tam stojí? U baráku někdo? Jo, čumí. Dobře. Stojí a čumí. Další dopis.
Kde pak je Morgan? Jo, ty jsi doma, slepice. Tak. Zase ta liška, ona je prokletá. Tady jsem měla odbočit asi. Tak odbočíme. Nevím, jestli bych zvládnul si nepřečíst ani jeden pohled. Jako pohledy, jo, ale dopis by bylo horší, no. Kdyby člověk rozlepoval na tajňáka dopisy, pak si je přečet a měl na všechny něco. Aha, co to tady je? To je Frank? Belated Christmas gift? Na to už je trošku pozdě na vánoční darek. On tady má to? On tady má různý rachejtle a tak? Look who's here. Hey, Thomas. Yeah, I needed to take care of some stuff. Musel jsem se pořešit pár věcí. Protože to není asi jediná ilegální věc, kterou se zabýval. Nebojíš se, že se ukáže Walter Morgan? Morgan? I don't think Ne, so. to si nemyslím. Last time that city slicker tried driving in the snow, he totaled his car against the deer statue. Když to říkáš, Franku. If you say so, Frank. It's none of my business. Není mi do toho Big nic. sucker you're carrying is for me, huh? Right on time. It's all Akorát na coming časti together. vezu balíček, dobře. Hey, Thomas. You No. can keep a little secret, right? Zanecháš malé tajemství, že jo? Dobře. Jasně, Franku, výborně. It's not a big deal in Nejde o any nic case. velkýho. Buddy of mine was able to get his hands on some premium quality fireworks. Jo, jasně, no, takže ohňostroj se mu povedlo sehnat. Well, let's just say you want to be outside Moe's diner when the clock strikes 12 on New Year's Eve. Frank, that sounds illegal and... Je to, no, ilegální a nebezpečné, ale máme se zastavit na novoroční ohňostroj. Budu předstírat, že se tahle konverzace nikdy nestala. Klasický Frank. Neměl bys zůstat u sázení na sport? Budu dělat, že jsem to neslyšela. I'm going to No. leave now and pretend we never had this conversation. Okay, Thomas, fair enough. See you Dobře, at the office. uvidíme se. And I hope you still enjoy the show. Nevím, no. Tak čau. Ten se řídí někam. Ilegálně, no. Tak asi záleží zase na státu a na tom, co máš přesně za ohňostroje, že jo, ale... No, takže... Kdo ví, co tam má za pyrotechniku a asi na to nemá žádné, ne úplně licenci asi, ale povolení nebo něco. Pak to tak dopadá, no. Jo, balíček. Lake Road. Pojď. Okay, so we still need to check Spanner Dam for the mood shots. Jo, jasně, potřebuju nějaký According to záběry. this, it offers damn fine views. So, Hey, Mr. Mailman. Come on Nazdar. over. Talk to us for a sec. Pojďte za náma, promluvíme we don't si. have time for idle chit-chat. Gabe, nemáme čas na takový pokec. No Může one nám knows the pomoct. town like a mailman. Right, Mr. Weiss? Vy znáte město, ne? Jakožto pošťák. Dobrý den, pane Serrano a paní Richter. No, to máte docela pravdu. Co potřebujete? Quite right. What do you need?
Yeah, Gabe. What do you need? Well, we're scouting out this beautiful town of yours for our report on small town America. It's great, but we could use the inside track. So, any secret spots we're Jsou bound to to nějaký tajný místa? Nevím. Watchtower nezní blbě. Farma, jo, řekneme to Watchtower, ať si natočí nějakou pěknou věžičku. Požární, nebo jak se to jmenuje. Budete tam mít pěkný výhled, ale dejte si pozor na ty schody. Now, here's your coffee, folks. Sorry for the delay. Faucet's been acting up again, which should have been fixed yesterday. Oh, you want me to check on it, Miss Hennessy? Oh, now look at you, my knight in woolen armor. Would you, dear? I can take a look. Okay, takže nám tady zase cizince natahá, aby něco opravoval. Dobré, proč ne? Someone who does know what he's doing is coming in. Show him where the busted faucet is. Proč tu Ashley zaměstnává, když má takový protivědej průpovídky v učení furt? When it comes to fixing things, that boy is all thumbs. See, this is what the segment should be. Interacting with the townsfolk, helping out. I love it. Such a nice fellow. Proč ne? Yeah, you're in good hands, Maureen. Gabriel may look and act like a naive little pup. Umí se chovat jako naivní malé štěně, ale je taky zručný. Is that a fact? Well, in that case, I can think of a few more things. No, tak to tady mám víc věcí, co by se daly opravit. Aha, pěkně. Klasická Maureen. Let me just go check him out. Půjdu ho zkontrolovat. Já, aha. So, anyway. Richter je německé, protože Weiss je. Wait. You had the Connor Price experience the other day. Ano. Have you recovered yet? Jako jo. I actually encountered him outside the motel yesterday evening. Narazili jsme na sebe spolu zase, no. Byl hodnější, milejší. Ten váš kolega, důležitý. Really? Oh, did he greet you with, good to see you, man? Úplně si to nepamatuju. Jak se choval, co říkal? That's his go-to when he's forgotten your name. Jo, takhle se chová, když zapomene vaše jméno. For guys and hey lady for gals. Really? Wouldn't worry about it though. He called me Lisa for the better part of a year. Connor's a lot. But I guess after this week, prostě si nepamatuje lidi, nezáleží jim na nich a podobně, chápem. And car problem solver, but also Connor Price wrangler. Musíte být divný být zaseklý ve městečku s 2 kolegy. Na co narážíš? It must be a little weird being stuck in a strange town with 2 colleagues. Guys, you probably don't even know that well. Asi se ani moc neznáte. I wouldn't last a day in the same situation with my colleague Frank, and he's a friend. It does take some adjusting. But Gabe's a big old Ten pán za tebou vypadá podezřele. Má správný kabát. So that's a welcome antidote. Well now, sounds like someone is getting a little warm under the collar for our Gabriel. Just between you and me, honey, I have a hunch that feeling is more than mutual. Maureen, you shouldn't startle people like that. All I know is, I just spent 5 minutes with our knight in the kitchen. Ano, strávila se 5 minut s rytířem a zmínil Ilsu asi 20krát, OK? Faucet's all better now, Mo. Okay. And we should be hitting the road right about now. Right. Thanks, Maureen. Nice talking to you, Thomas.
Bye now, folks. Be sure to check in again soon, you hear? These TV folks sure know how to To liven divná things up, don't společnost tady. Indeed, Maureen. I ve hře, ale ne. A to se ještě se nepotkala s Connorem Pricem asi. Oh, that reminds me. To mi připomíná... You know about my little New Year's Eve shindig, right? No. On you and Emily. Počítá s námi na Silvestra, dobře. Because it will be. Jo. Budeme tam. Of course we'll be there. Wouldn't miss it for the world. Best get back to it. See you, Mo. Bye now. No, tak naschle. Jo, přijedem na Silvestra, podívat se na ilegální ohňostroj, jasné. Co, jaký lidi? Někdo bám? Ale vůbec ne. Tak. Zpátky k balíčkům. Už to začíná zase. Auto! Dobré je to. To nezatáčí, pomoc. Ještě světýlek zas pro bůh. Tak, dovlečem tady balík o Vintage Street. Super. A nikdo není doma, jasně, jak jinak. Hlavně, že mají ty světilka zaplý, že? Když nejsou doma. Ach jo. Tak, fajn. A poslední dopis. Tak, jdem zpátky. Haló, nastup. Každopádně ten sníh tomu městečku rozhodně sluší. Uí. Nezatáčí to vůbec. Tak. Jo, my máme taky výzdobu, jsem si všimla brzo. Nevadí. Tak, máme tu páteček. Už nám zase někdo volá. Já to zvednu. Hello. Haló? Very good evening. Am I talking to Mrs. Emily Weiss? Můžu mluvit s Emily? Yes, sir, that would be me. Jasně, pane, to jsem já. Fantastické. Rád bych si s váma povykládal. A? Hi there. Mám pro vás výbornou zprávu, paní Weiss. Už je to chvíli, ale pamatujete si, že jste se přihlásila do Fly into Florida?
No, teď když to zmiňujete, asi jo. Yeah. Was that the one on the back of the juice carton? That's the one. And I am more than happy to tell you that you are Nerad bych vám řekl, že jste výherci hlavní ceny. The grand prize. Wow. To je fantastické. Obávám se, ale že jsem zapomněla, co to bylo. Můžete mi to osvěžit? Není problém, paní Weissová. Vyhrála jste... Jo. Týdenní výlet na Floridu pro 2. Opravdu, vyhrála jsem? Já jsem nikdy v životě nevyhrála. Moment, řeknu to mému manželovi. Zlato, vyhráli jsme. Říká, že jsme vyhráli, jo, 2 týdenní. 2 týdenní dovču pro 2. Řekni mu, že se mu to jako zdá, že to je prostě nějaký scam, ale to není scam, my víme, že není, že, takže... Cože, na Floridu, wow. Není to skvělý? Jsme tak šťastní, děkuji moc. Nemáte zač? Pošleme vám obálku, která bude obsahovat všechny potřebné informace, letenky, jízdenky a podobně. OK, a $500 šek, který pokryje náklady další. Nemůžu uvěřit, že se to děje. No rozhodně ano, paní Weissová. Určitě si to užijete. Jo. Takový divný, že to je až v září, ale dobře, no. Když to teď jsou Vánoce, jako... Se pak musí 3/4 roku těšit, jako na dovču, no. Myslím, že si musím sednout. Florida. Kdo troubí venku? To je Robert. Nemůžu teď s tebou oslavovat? Jo. Dobře. Jo, takže my jdeme rybařit vlastně, že? Jsem to zapomněla. Nechce mi taky někdo poslat takový dárek? Boy, drilling a hole, getting that fire pit going. Ice fishing's a lot of work. And it's cold, but we're fishing all right. Není vám zima, chlapci? Super, Roberta, díky, že jsi mě vzal s sebou. Já vidíš, to jsem se mohla zeptat, jestli si není jistý, že ten oheň nerozpustí ten led. Nevadí, neřešíme. Man, it's nice out here. This setting could use a guitar. Nevyděsilo by to ryby, kytara? Pokud začneš zpívat. Thank you, Thomas. Your honest feedback is much appreciated. Hey, what was Emily going on about when I picked you up? You guys are going to Florida? Vy jdete na Floridu? Jo. Vyhráli jsme 2týdenní výlet. Wow, gratuluju. Úplně to není můj šálek čaje, abych byl přímný. Byl bys raději jinde? Ne, jsem úplně v pohodě s tím, že zůstanu tady. Jako je to tady super, ale je to také místo, kde můžeš někoho potkat. S někým se poznat. Vím, na co narážíš. A odpověď je samozřejmě, že ne, ale možná to teď potřebuju. No, je to ironie. Nebyl jsi sám se sebou už dost dlouho? Bylo by fajn, kdyby se jednou zastavila paní pravá nebo slečna pravá. Nikdy nevíš.
Je to nepravděpodobné, ale nikdy nevíš. Na to se napijeme. Aha. Dobře. Jo, my máme vlastně problém s alkoholem, že? Mám pocit, tento mas. No, nevadí. Napijem se na to. To je pěkný výhled, kurňa. Hey Thomas, you have a minute? Máš minutku, Tomasi? Jasně, co se děje, Franku? Sure, Frank. What's up? Listen, I just got a heads up from one of my buddies at HQ. No. Walter Morgan left for PO with tires screeching. I need to lay low for a while. Aha. See him, you haven't seen me. Potřebuje se zdechnout a kvůli Morganovi. Aha. Dobře. Budu ti kryt záda. Aha. Nejsem tu. Good morning, Mr. Weiss. Dobrý den, pane... Good morning, Mr. Morning. To samé, jo, můžeme říct to samé, co naše dcera předtím, teda potom. Good morning, Mr. Morning. I'm looking for Frank. Could you tell me where he is, please? Můžete mi prosím říct, kde je Frank? Hledám ho. Frank Coleman. Frank Coleman? Haven't seen him here. Neviděl jsem ho tady. A kde je? Pokud není tady. Nebo si někde jinde. Somewhere else. I advise you. This is not the time to be a wise guy. I received a report that a man with a mustache dressed in a light blue shirt was offering illegal fireworks to people in the postal office. To není pěkné, že prodává nebo má ilegální ty. And that's strike 3 for Mr. Coleman. Ilegální ohňostroj. No, vidím, že má problémy se zákonem. Tak různě, no. Už je pryč? Yes, Frank. Holy crap, that was a close call. Sakra, to bylo blízko, díky moc, Tomasi. I guess Frank Coleman's going into hiding for a while. Nemyslíš si, že by bylo lepší to prostě přiznat? Frank, don't you think it's better to just come clean? Don't worry about it. It'll blow over. Přiznat a vyprdnout se na to hlavně. I guess we'll have to play poker with the curtains closed. No nic, no.